Kluky, Hanko, ty holky, vidíte, tady jsou děti na letním pobytu v zálivu u města Kostnice a mají dneska plachtění. Jo. To znamená, že si sedli na plachetnice po dvou, myslím, že to tak dobře vidím. Pak je tam pan učitel uprostřed na motorovém člunu, gumovým asi. A oni se tam učí prostě přázvat plachtou sem, tam, po větru, proti větru. Krása, jo, vidíte to, jo. Později se budete učit o velkým reformátorovi českým, mistru Janu Husovi, který byl taky rektorem Karlovy univerzity a tady v Kostnici počátkem 15. století se musel hájit pro svoje názory proti takovým totalitním představitelům církve, kteří to chtěli mít podle svýho, Jan Hus ovšem to chtěl mít podle pravdy, jak on říkal, najdete ho pomník na Malostranském, na Staroměstském náměstí, naproti radnici, tam si přečtěte si, co říkal o pravdě, jo. Ale tady ta pravda je spojená s větrem, jo, protože když děcka jedou na té plachetnici, jo, tak nemůžou říkat, a víte, vane zleva, když vane zprava, takže to je jasný. Stejně jako Jan Hus říkal, když mám dvě oči, tak vím, že mám dvě oči a nemůžu prostě přiznat, že mám jenom jedno, když mě církev chce přesvědčit. Tak stejně ty dětská musí naučit tady s tím větrem zacházet podle pravdy. Jo. Tak se na to těšte, jestli se mi to jednou podaří, že si to taky prožijete. Jo. A ty Johanko speciálně, zatím ahoj, ahoj od jezera.